Spousta lidí se mě ptá, jak se mi podařilo tak hezky zhubnout. Tajemství spočívá nejen ve spokojeném životě a pořízení pejska, ale taky v tomhle. Pojď sem. Můj osobní trenér Olda. Pozdrav, Oldíku. Ahoj, ahoj. S Oldou spolu cvičíme už asi 8 let. Samozřejmě ty 2 roky, co jsem byla tlustá, se do toho nepočítaj. Za těch 8 let jsme vystřídali několik fitek a já už se teďka nemůžu dočkat, až otevřeme Synergy Club Anděl, viď? No to já také.